Ahojte, vítam vás v mojej novej relácii Jeden deň ako. V relácii Jeden deň ako si ukážeme rôzne slovenské povolania, ktoré si aj na vlastnej koži vyskúšam. Zároveň nahliadneme do zákulisia slovenských firiem, ukážeme si, aké technológie využívajú a ako sa tieto technológie dajú alebo nedajú oklamať. Tak poďme na to. Nachádzame sa v najväčšom logistickom centre Alza SK v Senci. A keď myslím v najväčšom, tak myslím konkrétne 25 000 m2. To nič, ja pípam bežne a mám kovové nohy. Poďte sa na to pozrieť, na tých 25 000 m2 vyzerá to asi takto. Čau Lukáš. Čau Mišu, vítam. Aby som vám predstavil, toto je šéf logistického centra v Senci. Dobre som to povedal? Dobre si to povedal. Lukáš Baudiš. Lukáš, no tak ja som už vonku povedal, že logistické centrum v Senci, Alza SK, má 25 000 m2. Áno. Ale to asi nie je všetko z tých zaujímavých čísel, ktoré tu sú. To určite ne. Máme tady tých čísel celou řadu zajímavých. Můžeme se na ně podívat i v praxi. Možná na začátek, teda, jak ty si poznamenal, plocha 25 tisíc, na který skladujeme vlastně zakázky pro naše zákazníky. V sezóně jsme schopni v té největší špičce vyexpedovat z tohohle z toho skladu 35-40 tisíc zakázek za den. Celý tenhle ten sklad máme podpořený nejmodernější technologií, kde máme třeba dopravníkový pásy v dílce 2,5 kilometru. Wi-Fi to je samozřejmost pro nás. A máte takže 5G Wi-Fi, alebo možná i 6G v některých částech skladu najdeme. Takže používáme tu nejmodernější technologii a na některé ty vymoženosti se spolu můžeme podívat. Dobrá, tak pojďme na to. Jdeme na to. Takže teď se v tuhle chvíli nacházíme na ploše příjmu, tě tady takhle navedu, kde vlastně samozřejmě teda vykládáme zboží z kamionu, potom už se tady třídí podle velikosti a podle toho druhu, kde je to zboží potom uložený. My veškerý zboží, který přijímáme, rozdělujeme de facto na tři velikosti. Malý produkty, které se ukládají do těch šedých beden, potom středně velký produkty a potom velký produkty. Tyhle z těch drobných produktů držíme tisíce kusů skladem, aby byly pořád pro naše zákazníky dostupný. Můžeme se podívat na jedno z prvních pracovišť, kde je pracoviště Gucin, kde vlastně se všechno to zboží posílá do celého toho oběhu, do celé té technologie. Je to takový start do té nejmodernější části, do té nejvyspělejší části skladu, že se tam můžeme přejít podívat. No pojďme, určitě. Základně důležitý prvek je tenhle ten potvrzovací lístek, na který máš napsaný, co přijímáme v té bedně za produkt, kolik tam je kusů, kolik kusů už máme skladem, kde všude teď třeba je ten produkt sada uložený. Sada talířů Lamart. Takže tady si objednal sadu talířů. Ještě si nikdo neobjednal, tohle jsou věci, které jdou k nám na zásobu, na sklad, takže jakmile my tohle potvrdíme na lokaci, tak už si někdo tu sadu talířů může objednat. Tady uvidíš, jak je ten náš sortiment různorodej. Máme talíře, nářadí, potom máme iPhony. Tuto například takže vidím, že tablet iPad R2. Čekaj, ta bednička má zaujíma. Tak se k ní dostaneme, nepředbíhej. No, pojď se podívat, jak to na tom pracovišti funguje. Dobrý den. Takže kolegyňka vezme ten potvrzovací lístek, naskenuje číslo. Systém jí říká, že má mít 4 kusy, ona ty 4 kusy přepočítá. Že souhlasí, zadá, kolik tam je kusů. Naskenuje čárový kód té bedny, to pro tuto chvíli je vlastně jakoby lokace, jak kdyby to leželo v regále, tak číslo té bedny je vlastně jakoby virtuální lokace. Potvrdí nebo překontroluje podle EAN kódu ten výrobek a pošle ho do systému. No super. Tak jak říkala Sonja, můžeš si se ujmout skeneru a můžeš si vyzkoušet. Vezmeš si bedinku, položíš si na stůl, nasnímáš čárovej kód toho lístečku. Tu je lístok na boku, ktorý ideme teraz osnímať. To musím. Musíš ho sundať vždycky. Prvé spraviť, takže tak. A tam nahoře sada, v tom horním řádku bytu, vidíš, ano, že to po tobě chce 4 kusy. 4 kusy. Lístoček ste odkladali sem? Áno. Potvrdíš entrem, že sú tam 4 kusy. Sú. Nasnímáš čárovej kód té bedny, abys tomu přiřadil nějakou lokaci. A nasnímáš čárovej kód produktu, aby bylo jasný, že co je za produkt té bedny. Tím je to všechno hotový. Hotovo? Tím ten systém teď už ví, co má v té bedně. Ty to teď jenom vezmeš, položíš na ten dopravník a už to samo odjede tam, kam to má odjet. Tak. Čau, čau.
fakt zvládol. Môžem ešte jedenkrát? No, skúšaj. To je na stejky, ne na palačinky. Aha. Aby si jenom udělal představu o té různorodosti a objemu, jak máme široký sortiment, tak v tuhle chvíli najdeš vlastně v Alze k dispozici zhruba 80 000 produktů, z kterých si jako zákazník můžeš vybrat. Drtivou většinu samozřejmě máme k dispozici hned skladem a podle toho, co si zvolíš za typ dopravy nebo za místo odběru, tak můžeš dneska nakoupit a dneska mít i doma. 80 000 produktů tu mají skladom, chápete to? Vy si môžete doma v pohodli vašej obývačky jednoducho naklikať na počítači, z 80 000 produktov si vyberiete práve ten svoj a ráno si ho objednáte a po obede si ho idete vyzdvihnúť na pobočku. Teraz ich tu je 11 a ja to, keď to prepíšem na 10... Tak to jeden po tobe bude ešte chtít a budeš opak ten jeden musieť doskladniť. O, takhle to bohužel nefunguje, takovýhle nákup. Takže tak to nefunguje, hej? Tvářil jsi se u toho jako jistý způsob nákupu na splátky, ale ten neposkytujeme v tuhle chvíli. Jenom za standardních podmínek. Oni tu mají posilku. Já začínám teraz cvičit. Tuto ta práca by mě fakt bavila, lebo tu si člověk popri práci může například aj zacvičit s tovarom. Není len, že naskladňuješ, vyskladňuješ. Ale tu normálne, reálne si môžeš aj zacvičiť. Ty kokos. Mŕtvičach. Oznam pre zamestnancov. Alza.sk. Oznam pre zamestnancov. Pán riaditeľ vám dnes bude rozdávať odmeny. Všetci dostávate 150 eur. Môžete odísť na pauzu. Ďakujeme. Ahoj. Já jsem si přišel pro těch 150 eur. Čo máme tuto, Lukáš? Toto je těž vyzerá zaujímavé stanoviště, alebo zaujímavá práca. Ano, je to len jedno z nejzajímavějších nebo nejtechničnějších pracovišť, které tady máme. Je to pracoviště PTT. Je to vlastně stanoviště, kde jsme schopni vychystávat až 4 objednávky zároveň s jedním bedny. Všechny bedny, které sem přijíždějí, tak sem dojíždějí z plně automatizovaného skladu. Je to sklad, který vlastně obsluhují ty dva vysokorychlostní jeřáby. Každý ten jeřáb dokáže vychystat ven anebo dovnitř 130 beden za hodinu. V celém tom skladu je 25 500 beden, kterých můžeme mít uložený produkty. Ten regál je využívaný především jako takzvaný swapový lokace, jako by lokace na zásobu, anebo lokace, do kterých ukládáme dražší produkty. Přijede ti sem bedna, v který máš uložený nějaký produkty, vždycky v té bedně je jenom jeden druh produktu, takže tady není potřeba kontrolovat EAN kódy a podobné věci. Přijede ti sem, displej ti ukazuje, na který straně týhle stanoviště je pro ty dané produkty určená přepravka. Tam, kde ti svítí červené světlo, tak znamená, že pod tím je ta bedna určená pro to, aby ty si tam vzal ty produkty, přemístnil je sem do té bedny a kolik kusů ti ukazuje na více místech, aby si mohl vybrat to, co je ti příjemnější. Můžeme to zkusit teda, hej? Samozřejmě, určitě. Takže, jedny sluchátka, druhé sluchátka. A to, teraz? Že jsi to tam dal, potvrdíš zmáčknutím toho červeného tlačítka. Kdyby bylo pro tuhle bednu objednávka už hotová, kdyby se tam nic dalšího nevkládal, tak bedna ti odjede. K těm dvou sluchátkům ještě patří teda dál do toho, aby jsme dokompletovali celou objednávku, že nějaký paměťový karty, někdo zase dvě. Někdo si objednal do sluchadel paměťové karty, ale neví, že paměťové karty do sluchadel nejdu, ale nevadí, zjistí to doma. Oce, nemusíme vychystávat přímo jenom objednávky pro zákazníky, ale i objednávky pro pobočky. 16 GB, máš dost paměti, Marek? Hej, lebo můžem ti zobrať jednu kartu. Aj dve, keď by si chcel. Dve dáme sem a dve si zoberem, hej? Dve dáme sem a dve dáme naspátek, protože by nám potom jednou, až dojde na konec bedny, by nám tam určitě chyběly. No, takže tě poprosím, abys nám jich vrátil, potvrď tlačítkem, že si dochystal. Ah, tak tím bedníka odjíždí, protože už je objednávka zkompletizovaná. Jenom jsem předtím nedořekl, nemusí odsaď odcházet zboží jenom pro koncového zákazníka objednávka,
a můžou odsaď odcházet ty věci na pobočku, jako zásoba, na jakoby distribuce. To předpokládáme, že zrovna v tomhle tom případě mohly být ty dvoje sluchátka a dvoje karty, že jasne. Se vezlo na nějakou pobočku. A teraz zostala tu aj táto vrchná bednička s tými kartami, čiže ano? Ještě do další bedničky předpokládám, jdu zase další dvě karty. Říkáš. Je to zase pro nějaký, jakoby, pro nějakou efektivitu času a místa, takže když už ta bednička tady je, je z toho nějaká objednávka, tak a do té bedničky šly iba dvě karty. Například. A tu jde iba tato jedna. Vybavená. Vybavená objednávka. A toto je celkom těž v pohodě práce. Stejně jak i na tom prvním, tak i na tomhle, tom, jak vidíš, tak na všech dalších pracovištích je to, je to fyzicky nenáročná, řekl bych sem příjemná práce. Jak jsi si všimnul, tak máme tady větší množství kolegyň, nejenom kolegů, takže ta práce je tady vhodná pro starší, pro mladší, pro pány, pro ženy. Je to úplně jedno, myslím si, že každý Super. Si tady to svoje najde. Toto je celkom v pohodě práce, pojďme pozrieť ďalej, že čo máte v tom sklade. Okay. Dělám tu GoPročku. Ty kokos, ja som stratil v Alze v sklade GoPročku! Halo! Vráťte mi moju GoPročku! Chápeš to? Ja som stratil v Alze GoPročku, ešte že som v sklade si nejakú zoberem. Zajúc. Ale tu není. Haló! Mám ju! No a čo teraz? Tak som si vyvrtol nohu. Takto sa to robí. Prečo sa lákáš, keď dávam tú klapku? Čo máme tuto, Lukáš? Teď sme normálne na pozícii skladníka pickera. To má ako človek, ktorý vychystáva objednávky. Takže ty, když si nakoupíš nejaký produkt, systém ti přiřadí k tvojí objednávce číslo nějaký bedničky, bednička dojede vlastně k tomu regálu, kde je ten produkt uložený, no a potom přichází vlastně na řadu ten picker. Jsou to vlastně skladníci, kteří mají na ruce tyhle ty skenery. Tady Čau, já jsem Míšo, budoucí picker. Zasvětí. Davide, můžeš dát Míšovi skener. To je ta Futurama teraz, hej? Víš, který máš ukazovat? Tak ještě k tomu systému, jak vlastně celý to funguje, než si to reálně... Prepač, někde mi volá. Haló. Máš to na druhý muchu. Aby si to teda reálně dokázal představit ten proces, takže ty skladníci pikeři naskenují číslo té přepravky, čtečka jim řekne, do kterého regálu, na kterou přesně skladovou lokaci mají. Oni naskenují čárový kód té skladové lokace, aby si byli jistí, že jsou na správném místě. Když jsou na správném místě, jak jim čtečka řekne, který produkt z té lokace mají vzít, ten zase s kontrolou načtením toho EAN kódu nebo SN kódu. Pokud už nic jiného k té objednávce není, tak to vloží na zpátek do té přepravky a ukončí vlastně to vychystání té objednávky tím, že znova naskenují čárový kód té bedničky. Vyzkoušíme si teď to, co si zachytil v praxi. David si tě vezme na povel a jsem zvědavý, co na tebe David po pár minutách řekne, jestli by tě bral do týmu nebo ne. Můžeme jít na to. Jdeme na to. Takže můžeš načítat přepravku. Jsem to kulovo načítal, super, super. Aby si ji nepoměšal, můžeš si ji takto dať von, jinak já tam mám pikerom také kolíčky, každý má kolíček s vlastnou farbou, ale teba dáme takto vynimočně, že si vysunieš, budeš vědět, že to je tvoja. Naskenovat lokaci 1B3821B. Takže musíme... Počkat. 1B. 1B, ano. Ne, momentálne na strane B, toto je strana B, strana A, to sa nedá. Dobre, ale 1B a to už to mám B34, to mám akože kam. Počkaj, vidíš, 38. Musíš ísť B38. B38? Áno. Ďalšie čísielko, tá dvojka v strede. To znamená, aká výšková úroveň regálu. To znamená, jednotka je zem, dvojka je stred, trojka je hore. Takže keď máš v strede dvojku, hľadáš tejto výškový úrovni. Dobre. Tá posledná, počkaj, tá posledná číslica, to 1B, to znamená, ktorý segment, toto je prvý segment, druhý segment, tretí segment. Momentálne načítame lokáciu, že sme našli. 1B38, 2, 1B. Môžeme načítať tú lokáciu. Počkaj, Kulovo. Kulovo si ju načítal, super. Naskenovať produkt. Naskenovať produkt, môžeme nás zobrať a naskenujeme EAN kód. Zostol 2. Takže zoberieš 2 kusy,
Aj ten druhý mám teraz načítať? Nie, ten druhý sa už nečíta, to len skontroluješ. A množstvo dva. Momentálne musíš potlačiť číslicu 2. Ako náhle ti hore vyskočí, dokončiť prepravku. Tým pádom na tejto stanici je prepravka vypikovaná. Môžeme tovar vložiť do... Vypikovaná. Môžeme tovar vložiť do prepravky. A skenerom načítame, že sme ju na tejto pracovnej stanici ukončili. Super. Momentálne môžeme presunúť prepravku. Dobre, ja chcem iba vedieť, čo ten človek si všetko objednal. No, to nemusí byť jeden zákazník, lebo objednávky sa zlučujú podľa smeru. Podľa... Ja, takže toto není prepištu z Bratislavy, hej? Toto môžu byť napríklad 3 objednávky, ale sa to zlučilo do jednej prepravky. Aha. Aby sa vlastne ušetrilo miesto a aj aute, aby vlastne to išlo jedným smerom. Keď to vlastne ide jedným smerom, tá objednávka teraz sa to zlučí. Teraz idem na ten druhý pás, hej? Za tam. Super. No. V celém tomhle logistickém centru jsou dopravníkové pásy o délce přes 2 km. Maximální kapacita těch pásů je 2500 beden, který dokážeme zpracovávat najednou. Tak tady na 2,5 kilometra dopravného 2 kilometry, přes 2 kilometry a 2500 beden. 2 kilometry takýchto dopravných pásov tu sú. To keď si na to sadnem, tak tu budem dlho jazdiť. By ma len zaujímalo, že kdo si ma objednal. Takže teď se, Míšo, nacházíme v prvním patře našeho skladu, kde se skladují středně velký produkty, takzvaný BPO produkty. Pikuje se vlastně nebo vychystává se na základě stejného principu, takže pomocí čtečky. Jediný rozdíl je to, že ten produkt nemusí potom dopravníku vlastně cestovat pomocí přepravky, ale může už, pokud je rovnostranný a má uspůsobený rozměry tomu, aby se vešel na ten dopravník, tak může jet už bez té přepravky. Něco mi tu napísal, že nalepit a naskenovat štítok. Tak my potřebujeme tím, že to posíláme bez té bedny, která měla svůj štítek, tak potřebujeme nahradit, proto tady má sebou David tyhle ty jednorázový labely, jednorázový štítky, které vlastně ty nalepíš na ten produkt. Ale pozor, David nám řekne přesně systém uložení nebo způsob, kam musí být ten label nalepený. Label se vždy musí nalepit takýmto způsobem. Ano. A vodorovně. Vodorovně, aby bylo čitatelné, aby laser to věděl vlastně načítat. Lebo ako náhle by bolo nalepené niekde inde, tovar by nám zabludil, išiel by na erorovú stanicu dolu. Jak říkal David, je dôležitý správne nalepení tohohle z toho štítku z toho dôvodu, že vlastne pohyb pod tý technológii určuje práve ten čárovej kód. To čtení, ten skener je samozřejmě v nějaký výšce, takže ty, kdyby si to nalepil do té horní části, tak už to ty skenery nepřečtou a každý balík, který ty skenery vlastně na té technologii nerozpoznají, nevědí, kam ho má jakoby poslat, jestli nabalený, na pobočku nebo kamkoliv jinam, tak to samozřejmě dojede na errorovou stanici, kde jsou zase další lidi, administrátoři, kteří musí řešit, kam ten balík správně mají dát. Tak tady teď, Míšo, přesně uvidíš, co se stane, když to položíš na ten dopravník špatnou stranou. Ten balík nám dojede vlastně tady na konec té technologie a aby jsme zabezpečili správnou trasu toho balíku, tak pokud tam nějaký jiný picker nebo jiný člověk jako ty položil špatně ten balík, tak máme tady speciální zařízení, který ten balík na tom dopravníku otočí, tak aby už potom na balicí stanice a dál nakonec svojí trasy. Akože to je už teraz otočené tým pádem. Teď už je otočený vlastně směrem k těm skenerům, směrem k tomu čtení, tak aby ten byl zabezpečený, že ten balík dojede přesně tam, kam má. Počúvaj, Davida. Koľko máte tak, máš nejaký tý rekord, že koľko si dal akože vyskladených, alebo teda vypikovaných vecí, ako si tu hovoríte? Áno, mám taký rekord. Ja osobne som dokázal vypikovať 110 položiek za hodinu. 110 položiek za hodinu? 110 položiek za hodinu, áno. Akože ja keď som teraz, som si to skúšal a dal som za pol hodinu 3 veci, tak to akože makáš jak predka. Áno, máme tu aj šikovnejších, ktorí dokážu aj 150-160 pikov za hodinu. A máme aj taký celkový rekord, spolu všetci zamestnanci za hodinu 3200 pikov. 3200 pikov za hodinu, hej? Áno. A to ste čo tu, ako ste si dali nejaký energetický nápoj a ste tu lietali pomedzi tie regály, alebo čo? Čiže to musíš byť jak raketa, šu. Úplne tak, mega. Tak snažíme sa motivovať tých zamestnancov a oni sú vlastne od toho, o tom finančne odmenení. Ako sa zabávate, alebo ako, proste, máte nejakú srandu tu, alebo vieš, že niečo... Tak máme takú srandu. Prezrad niečo. Prezradím. Samozrejme, že cez pracovnú dobu pracujeme, ale ako... Jasné, všetci cez pracovnú dobu pracujeme. Cez naše pauzy si vieme v hore zahrať fotbal, máme tam fotbal. Stolový fotbal, áno. Chodíme si tam zahrať fotbalek, máme stolný tenis, takže vieme si to aj svoj voľný čas vyplniť takýmito aktivitami, aby sme sa vedeli aj uvoľniť.
a vraj šéf mi prezradil takú vec, aj si to teraz chcem, David, u teba overiť, že má pre tých najlepších alebo pre tých, čo sa naozaj snažia, tak vždy každý mesiac dostanete možnosť nejakého akože regenerovania sa alebo proste nejaké takéto veci. Áno. Je to pravda? Áno, je to pravda. Dostávame do Aquatermalu lísky zadarmo, už aj ja som párka dostal. Hej. Áno. No dobre, tak mali by sme ísť asi makať, nech stihneš tých svojich 120 zásielok za hodinu vypikovaných. Nebo ja stihnem určite. Dobre, nebudem ťa rušiť. Ďakujem. Čau. Ti. Čávec, bracho. Tak Mišo, na další pracovnú stanici, kde sa nacházíme, tak je tadyhle ta třídírna, kde sa vlastne třídí zakázky, ktoré jedou na pobočky. Znamená, pokud si objedná pobočka nejakou zásobu v sobě, aby měli na prodejně pro zákazníky, nebo je tam osobní odběr a vyjde si to do téhle přepravky, tak to všechno přijede sem na tuhle třídírnu, kde využíváme co nejvíc místa. To znamená, ten pracovník na téhle stanici vytvoří trojsto, kde využíváme maximální kapacitu té bedny, aby bylo vlastně zabezpečený, že nebudeme převážet vzduch, nebo že nepojede jenom nějaká jedna paměťová karta v té přepravce. Koľko krajín odtiaľ to zásobujeme, alebo koľko pobočiek? Alza prakticky dodáva, no zákazníci si môžu objednať ze všech z 26 zemí Európskej únie. Standardne nejčastejší objednávky Česká republika, Slovenská republika. Před Vánocema sme odevřeli pobočku v Budapešti, takže zase Budapešť nebo celý Maďarsko se primárne zásobuje tady odsaď ze Sence. V letošním roce by sme chtěli odevřít pobočku ve Vídni, kde zase Vídeň bude, nebo celý Rakousko bude primárne zásobovaný odsaď. Distribuční sklad v Senci zásobuje kompletně celý Slovensko, jak zákazníky, takže pokud si objednáš pomocí kurýra, pošty, nějaký kurýr na adresu, včetně všech poboček, a sklad ze Sence zaváží veškerý moravský pobočky, Brno, Ostrava, Zlín, všechny pobočky prostě na Moravě se v první řadě zásobují ocet ze Sence. Aby jsme zabezpečili, že to, co jsme do té bedínky dali, že to na tu pobočku i přijede, že nedojde k nějaký ztrátě počas přepravy, tak to musíme nějakým způsobem zabezpečit, zapáskovat. K tomu využíváme další část tý moderní technologie, a to je plně automatizovaná páskovačka, která udělá dva krátké spoje a pak to sváže všechno dohromady jedním velkým svozem ještě. Čo sa tu deje, Mišo, mi povedz, vysvetli mi to. Produkty, ktoré sa nám vojdu do obálky, čo sú menšie, také niečo, mobilné telefóny a všetky veci, ktoré sa nám vojdu do obálok, tak vkladáme do obálky, bublinkovej, samozrejme. Všetko, čo je väčšie a nevojde sa nám do obálok, balíme buď do krabíc, kde vyplňame s touto bublinkou. A toto je nejaké špeciálne, akože prečo práve do obálky, že kam to ide, prečo to není v tej bedničke? Veci v bedničkách odchádzajú len na pobočky. Aha. To sú veci, ktoré majú kuriéri, DPDčko, UPS-ka, čo je... Že si to niekto objedná buď do kancelárie, alebo do firmy, alebo do... Aha, jasné. A vy máte priamo nejaké svoje etikety, alebo priamo tlačíte dopravcov etikety? Sú dopravcov etikety. Čiže už to nemusí nikto prelepovať takto, ako to je to... Áno, takto, ako to je, takto to dostáva zákazník. Tu je DPD, originálna etiketa. Potom sú tu podobné ako ešte UPS-ka, iné. Jasné. Mišo ma tu nechal samého, že mám to pobaliť zákazníkom, a keď mňa necháte samého, pošleme nejakému zákazníkovi, konkrétne pán Mihálik z Veľkých Kapušian dostane moju podpis kartu. Jak si sám řekl, jsme přímo u finiše celého vlastně dopravníku, kde už úplně na závěr jsou jenom nakládací rampy. Jeden z nejdůležitějších vlastně zařízení, který tady v logistickém centru máme, je tenhle ten omniskener. Je to vlastně hlavní skener, který snímá ty přepravkové etikety, které si lepil na ty balíky. A ke každé té etiketě je vlastně napárovaný nějaký směr, nějaká rampa, kam ten balík směřuje. A tenhle ten skener vlastně přečte, na kterou tu nakládací rampu má ten balík přímo už potom zabočit, kde ho potom manipulanti sundají z dopravníku, uloží ho na paletu a naloží do auta, který jede do Nových Zámků, do Prahy, do Budapešti, kamkoliv.
Ono to sníma nejako rozmer? Ono to sníma vlastne na horní strane, tady když si zastavíme na horní strane vlastne, kde máme uložený balík, kde je teda ta přepravní etiketa, tak to snímá ten čárový kód. Pokud je tam víc čárových kódů, tak ono je přečte všechny, nebo čte to pod všema úhlama, všechny velikosti, čte to víc typů těch čárových kódů, takže ono si to vyhodnotí tu etiketu, která nese tu informaci pro něj důležitou a podle toho to odbočí na tu správnou nakládací rampu. Takže toto je posledné miesto vlastne v tomto logistickom centre, v tomto sklade veľkom, kde sa odovzdajú už samotné zásielky dopravcovi, ano. Ktorý ich dopraví či už priamo k vám domov, alebo na nejaké pobočky, predpokladám. Je to presne tak, jak říkáš, je to úplný závier celý technológie, celý expedice z logistického centra v Senci, kde predávame už nabalené palety přímo přepravcům a ty už odváží k našim zákazníkům. Super, my sa na takéto jedno odovzdávanie práve teraz vybereme na centrálnu pobočku do Bratislavy. Ďakujem ti, Lukáš, veľmi pekne. Ja ďakujem tobie za pomoc. Takže vidíte, jednoduché povolanie, napríklad ako je skladník, môže byť veľmi zaujímavé, pretože majú naozaj najmodernejšiu technológiu, ktorú používajú pri svojej práci. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste to pozerali. Ďakujem. Ideme na pobočku. Tak, decka, nachádzame sa v najväčšom showroome Alza.sk, kde ideme odovzdať objednávku zákazníkovi, ktorý absolútne nič netuší. Poďme na to. Chlapci, nespíme tam v tom sklade, dobre? Makáme trošku. Kopneme do vrtule. Plno ľudí tu čaká. Dobrý deň. Prišiel som si pre slúchatočka. Nech sa páči. Super, super. Vaša faktúrka. Pekný deň. Dovidenia. Tak takto nejako to funguje v Alza.sk. Ráno si niečo objednáte, po obede si to prídete vyzdvihnúť. Najväčšie logistické centrum v Senci, videli ste najväčšiu technológiu, ktorú tam majú. Rôzne dopravné pásy, rôzne technológie, rôzne skenery. Odovzdanie objednávky, misia splnená, profesia vyskúšaná. Jeden deň ako. Sledujte nás aj naďalej. Čaves. Co ďaláš na tom paleťáku? Čo? Máš za 50 euro, Míšo. Počkaj. Mám tu buď gastráč. Gastráč, dobrej. A kartu. A PIN kód je 0900. Kartu berem. Takže sa môžem voziť? Paleťák zaparkuj a však máš, som ti to, teraz dal... máš to za 50.